Ahojte všichni lidi a lidičky, já vzít tomu nového videa a dneska si tu zahrajeme Ančo a Pipík proti silám zla. Jednou před Vánoci napadlo v Ušíně spoustu sněhu. A tak se Anča s Pepíkem domluvili, že si dají do těla a vyrazí na lyže. Aspoň nám pěkně vyhládne. V lese bude teď krásně. Jeli a jeli, až se ocitli na lesní mítince. Tam uviděli něco podivného a tak se radši rychle schovali. Klid se odsaď, psisko. To je ten dědkův čokl. Šéf říkal, že máme hlídat vchod, aby ho nikdo nerušil při práci. Tak když to nejde po dobrým, magustrisko, zmrzní, psisko. To nevypadá náhodné skřítky. To se mi nezdá. Ty, prodane, proč si ho zmrazil? Tak asi nebudeme strkat psa do vězení. No tak dobře, když myslíš. On se totiž takovej ledovej stolek může celkem hodit. Zkusím prozkoumat terén, uvidíme, co se dá dělat. Pepíku! Ha, špech, tamhle, vidíš ho? Rychle. Co tam děláš? Jdem si pro tebe. Rychle, ať nám neuteče. Tak aspoň tohodle šoupnem do žaláře, až ho chytnem. Mám dost rád šoupání do žaláře. Ančo, nemůžu ven. Počkej, zkusím tě vytáhnout. Nejde to. Třeba bych tě mohla něčím vyhrabat. Zkus něco rychle najít, ale rychle. Stráže tu budou každou chvíli. A máme ho, špeha. Jsi asi myslel, že nám unikneš, co? Jo, šoupneme ho do žaláře až zčerna. Ach jo, už jsou tady. Co mám dělat? Schovám se do tady té skříně. Hele, nedomysle. Ale v tom vězení je už přece ten dědek. Jaký dědek? No ten dědek, kvůli kterýmu to tu musíme hlídat. Byl to nějaký velmistr dřív. Aha. Šup s ním do díry, plesnivý. A už jsme ho šoupli do žaláře. A venku si teď uvaříme čaj a upečeme kuře, ať nám to líp utíká. Prodane, ty máš fakt dobrý nápady. Co se vám stalo, pane? Proč nemůžete mluvit? Proč mi ten dědeček dal ten zmačkaný papír? A proč je v něm zamotaný ten stříbrný vl... V tom papíře je spousta zvláštních symbolů. Podívej, na tom papíře jsou nějaké zvláštní symboly. Nějak se mi to nezdá. Koukni na ten stříbrný vlas. Dal mi ho ten dědeček, ale nevím, co bych s ním měl dělat. Co je to v tom plášti za listinu? Píše se tam
onemující lektvar. Ale proč by to... Co když někdo toho dědečka oněměl? Rychle! Musíme jednat! Asi se nám ten dědeček snaží něco naznačit. Návod na onemující lektvar. Ale spíš by se mi hodil lektvar, který funguje obráceně. Povedlo se. Nesmím to tu. Uspávací lektvar. No nic, tak máme věci. No tak, jdeme pokračovat. Hlídají tu stráže. Chvilku počkám a budu je sledovat. Hele, a co je vlastně zač ten dědek? To ti musím fakt úplně všechno vysvětlovat. No prostě to byl předtím šéf tady toho všeho a teď tu chce být novým šéfem náš šéf. Aha. A neměli bychom teda toho kluka dát spíš někam jinam? Šéf říkal, že se k němu nesmí dostat živá duše. Ha, ale tak ten dědek. Aha, tak jo. Jo, to dává smysl. Ty nedomysle, věděl jsi, že prej, když se do lektvaru oněmění přimíchá salnitr, tak to má pak opačný účinek? Jako, že by ten děda pak zase začal mluvit, jo? Jo. A co je to ten salnitr? Nevím, ale je to v těch jeskyních všude na stěnách. Aha. Uf. Vypadá to, že se mi to povedlo. A teď si chvíli počkám, co to s nimi udělá. Ten čaj chutná, to jsem... Jím nějak... Co to? To ale přeci... To je přeci Pepíkův šroubová. Stráže mu ho asi zabavili při zatýkání. Tu konvičku si vezmu. Mohla by se hodit. Ale nejdřív vyleju ten čaj. Fuj. To kuře už je upečené, tak a... Mohla bych do té konve něco nabrat. Vodičku. To by mohla být ta voda zapomnění, o které se píše v návodu na magické lektvary. To je držák na pochody. Co to tady? Pod tou hlínou je nějaký rozpadlý meč? Už tu musí ležet pěkně dlouho. Je hodně poničený, ale když... S tím nic nenadělám. Ježiš. Ale ne, zase tady. Zabloudila jsem. Já moc nemluvím nějak. Vůbec netuším, kam mám jít. Bojím se, že už nikdy netrefím ven. Uf, to se mi ulevilo. Našla jsem cestu ven. Konev s vodou zapomnění. Bude se mi hodit v magické dílni. Vodu ze studánky zapomnění přeleju sem do té... Povedlo se. Nesmím to tu... Onemující lektvar. Ale hodilo by se mi nějak obrátit jeho účinek. No... Co to mám dělat?
Šroubek se bude určitě hodit, ale to vázání sebou tahat nebudu. Podařilo se mi opravit ten meč? Moc... No, moc toho nevydrží. No. Takže, vím, kam mám jít, ale asi budem ploutit. Meč moc dlouho nevydržel, ale mám ten salnitr, o kterém mluvili stráže. Když ho... Jo, teď ho jenom přelít. Ale, tady jsem už přece byla. Vůbec netuším, kam mám jít. Kam mám odbočit teď? To se mi ulevilo. Našla jsem cestu ven. Salnitr. Stráže říkali, že když se... Tak. Onemující lektva. Díky němu nejsi... Jo, onemělo. Povedlo se. Nesmím to... Lektvar promluvení by měl němému vrátit řeč. Je hezky fialový. Pepíku, namíchala jsem tenhle lektvar. Dej ho tomu dědečkovi. Myslím, že by to mohlo fungovat. Už máš jenom jednu věc. Černokněžník, jiskřenka, čarovný les. Musíme ho zachránit. Jsem vyčerpaný, mám hrozný hlad. Pomozte, jinak je se všemi amen. Pane, co se děje? Jak můžeme pomoci? Jsem tak slaboučký. Pomozte, prosím. Mám hrozný hlad. Pepíku, na, tady jsem sehnala něco k snědku. Zase tam? Děkuji, jsem myslen velmistr chrámu vánočních skřítků. Však běda, běda, nastaly zlé, zlé časy. Dobře, netr poslouchej, čarovný les je v ohrožení. Dokud se nedostaneme z vězení, tak nic nezmůžeme. Ptejte se, prosím. Cokoliv budete potřebovat, vám rád zodpovím. Já i celý kouzelný les vám budeme vděční za vaši pomoc. Viděli jsme, jak stráže zamrazili kouzlem pejska do ledové kostky. Když jsme se ho snažili zachránit, stráže mě zatkli. Anča jim ale naštěstí utekla a uspala je pomocí lektvaru. Jsem vám zavázán, že jste mi opět vrátili dar řeči. Ve skrytu duše jsem tajně doufal ve své vysvobození. Věřil jsem, že pochopíte, k čemu je popis magických znaků a nač se bude hodit můj vlas. Ten pes, toť můj věr. To je hrozné, co se stalo. Povězte mi, proč jste uvězněný. Třeba se nám přeci jen podaří nějak to ještě zachránit. Do chrámu skřítků vniknul před několika dny zlý černokněžník Temnor se svými pomocníky. Pomocí zlé magie mne tu uvěznil. Běda, ach běda. Chce zamezit vánočnímu obřadu a překazit tak naši největší slavnost. Uctění veliké síly lesa. Temnor chce získat pro sebe jiskřenku a ovládnout celý čarovný les. Rozkoumejte okolí, snad se nám společnými silami podaří vymyslet, jak zlý osud zvrátit. To je strašlivé. Povíte nám prosím víc o tom zlém černokněžníkovi. Chce se stát novým vládcem čarovného lesa. K tomu však potřebuje získat moc jiskřenky, toho zářivého drahokamu, který visí vedle mne.
Jiskřenka ho však nikdy nebude poslouchat, pokud mu ji nepředá dobrovolně stávající velmistr vánočních skřítků, tedy já. A tak Tenor čeká, až se podvolím jeho vůli a přivolám ho tímto gongem. A myslíte, že by se nám mohlo nějak podařit černokněžníka porazit? Připravíme-li speciální lektvar, mohli bychom Jiskřenku očarovat. Když ji pak vložíme do kola Vánoc, veškerá její moc se obrátí proti Tenorovi. To je naše jediná naděje. Ach, zatím ale vůbec netuším, jak by se nám taková věc mohla podařit. Co prosím, Jiskřenka by se dala zneužít k ovládnutí celého čarovného lesa? To je strašné. Jiskřenka je mocný drahokam. Každoročně pomáhá nám vánočním skřítkům spustit kouzlo Vánoc. Když nadejde slavný den vánoční, skřítkové se scházejí, aby uctili velkou sílu lesa. Je naším vzácným úkolem, abychom ji oživili a opět přinesli světlo do temnot zimní noci. Ovšem teď, když mne, současného velmistra Temnor vězní v žaláři, nadcházející Vánoce jsou v ohrožení. Ve zlých rukou totiž Jiskřenka dokáže napáchat nedozírné následky. Zeptal bych se ještě na něco. Anča se snažila najít cestu skrz chodby, ale vždycky zabloudila. Je to nějaká záhada. U všech rohatých Temnor si svou nadvládu pojistil mnoha způsoby. Běda, běda. To bludný kořen způsobil tvé potíže. Žel stromové magii nerozumím. Ovšem, nahoře na mítině stojí prastarý buk. Je to prabába Stromlena. Ta vládne stromové magii. Rozumí stromům, keřům a vůbec všemu dřevěnému. Myslím, že asi zrovna tvrdě spí, ale můžeš ji probudit zaklínadlem, nechť jí tvá kamarádka poví. Nečekej na slunce, na jarní květ, Stromleno moudrá, probuď se hned. Děkuju, ještě se vrátím. Pepíku, to jsem já, Anča. Než jsem tě stihla vytáhnout z té díry, už tě stráže odvedli. Naštěstí jsem se před nimi schovala do skříně. Musíme něco vymyslet. Uvidíš, já tě dostanu ven. To je teda nadělení. Stráže mě uvrhli do žaláře. Je tu se mnou ještě... Nečekej na slunce, na jarní květ, Stromleno moudrá, probuď se hned! Ale no tak, kdo mě to budí, chce se vyspat. Co po mně žádáš? Myslen mi prozradil zaklínadlo, které tě vytrhlo ze spánku. Promiň mi, ctihodná Stromleno, že tě budím. Prý mi ale s mou otázkou dokážeš poradit jedině ty. Starý, dobrý Mysleno. Jistě má pádný důvod, že tě za mnou posílá. Ptej se, co je střeba, děvče. Ať se snažím, jak chci, nemůžu najít cestu skrz spletité chodby skřítku. Myslen říká, že za to může bludný kořen, ale neví, co s tím. Poradila bys mi, jak ho překonat?
ani já bludnému koření neporučím. Je však známo, že se přes něj dostane jedině ten, kdo vlastní boty skřítku. Ty však musí nejdřív nabít moci díky čarovnému letvaru, který namícháš pomocí mého návodu. Získej boty skřítku. Děkuju ti, Stromleno. Zamál. Ten rozhovor s Myslenem mi dal dlouho zabrat. Stromlena říkala, že pokud budeme mít boty skřítků, dokážeme se nástrahám bludného kořene vyhnout. Nevíte, Myslene, kde bychom takové boty získali? Věděl jsem, že vám Stromlena poradí. Potřebujete-li boty skřítka, abyste obelstili bludní kořen, vezměte si ty moje. Jistě vám dobře poslouží. Nezapomeň je předat své kamarádce, nechť je očaruje v mé magické dílně. Děkujeme vám, Myslene. Snad vám tu bez bot nebude dlouho zima. Ančo, Myslen byl tak hodný a dal nám svoje boty. Zkus je očarovat v magické dílně. Díky návodu od Stromleny teď dokážu přeměnit. Ty boty potřebuju Takže. No tak jak ale? Povedlo se. Nesmím to tu zapomenout. Jsou očarované. Odteď už dokážeme projít kolem bludného kořene. Očarovaná bota. Tady máš, Pepíku. Jednu botu si vem ty a tu druhou si nechám. Děkuju. Ještě se vrátím. Děkuju. Ještě se vrátím. Ten dědek tětkovatej. Myslen nesmyslej, putajksa. Stejně to už dlouho nevydrží a odevzdá mi dobrovolně skřenku. A já pak budu co? Vládcem čarovného lesa! Už se nemůžu dočkat. Lunč se bude hodit, ale někde ji musím zapálit. Je tam klíček od jiskřenky. Ten musím získat. Kdyby tak Temnor na chvíli někam zmizel, jak ho odlákat? Pochody. Chtělo by to... To nepůjde. Tak máme to. No výborně. Pochodeň. Budíš svět... Co je to tu za příšeru? Anča objevila venku jeskyni, ve které spí záhadný tvor. Nevíte, co je zač? To je...
Ale přece, vždyť tam bydlí Mlaskomhels. No jistě, že mě to nenapadlo dřív. Vždyť to on je naše naděje. Pomocí jeho chlupu by se nám přeci jen mohlo podařit zamezit temnorovu strašlivému plánu. Řekněte mi, Myslene, kdo je Mlaskomhels? A v čem je vlastně tak výjimečný, že jeho chlup dokáže zničit mocného Temnora? Před mnoha lety se usadil nedaleko naší sloje. Sní, na co přijde, proto se ho všichni bojí, přitom on by mouše neublížil. A sám ani neví, že má magickou sílu. Jeho chlup dokáže obrátit magii jiskřenky proti Temnorovi. Anču napadlo, že kdybych se zmenšil a na chvilku odlákal Temnora, mohla by mezi tím nepozorovaně sebrat klíček ze skříňky pod pódiem. Neměl byste třeba nějaký recept na lektvar zmenšování? Dobrý nápad. Ale to by se muselo... Bohužel... Víte, namíchat ho v tomto sklepení je téměř nemožné. Navíc přísady na něj nejsou v čarovném lese vůbec dostupné. I když znám zmenšovací kouzlo, které... Děkuju, ještě se vrátím. Stromleno, rozumíš prý všemu dřevěnému. Temnor zničil Myslenovi jeho kouzelnou hůl. Nevíš, kde získat novou? Ale ovšem, vždyť Myslenova hůl pocházela z mého větvoví. Leč nestačí jen dřevo. Jeho magická hůl musí být osazena kouzelným krystalem. Najdi, kde ve štolách skřítků rostou drahokamy tyto a poklepej na ně větví, kterou jsem ti vydala ze své koruny. Moc děkuju za tvou pomoc. Ráda jsem ti pomohla. Sám přirostl k větvičce od stromleny. Nejspíš ví, kde je jeho místo. Pepíku, stromlena mi poradila, jak vyrobit novou hůl. To je ono. Už jsem ani nedoufal, že se podaří kouzelnou hůl získat zpět. Již začínám věřit, že by se nám nakonec mohlo podařit čelit Temnorovu zlu. A za to vám oběma vřele děkuji. Teď zavři oči, použij zmenšovací zaklínadlo. To nedokážu, jsem moc malý. Něco mě napadlo, zkusím do toho praštit. To by mohlo Temnora odlákat. Co to bylo?
Slyšel jsem hrát gong? To ale nemohl být myslen, vždyť to šlo z druhé strany. To jsem, nebo tady? Ale no tak, co to bylo? To jsem blázen? Tak co to může? Kde seš ty jeden? Myslene! Stejně si nikdy nic pořádného nevymyslel. Teď, nebo nikdy. Mám ho! Rychle pryč! Bylo? Slyšel jsem hrát gong? To ale nemohl být myslen, vždyť to šlo z druhý strany, nebo tady? Ha, ten starý tak snad už, no tak, myslené, už se rozmyslí a dej mi moji milovanou jiskřenku. To je klíček od jiskřenky. Nevím, co s tím. Děkuju. Ještě se vrátím. Myslen říkal, že usne, když mu zahrajeme na krápníky melodii Černé oči, jděte spát. A já mu pak vytrhnu ten čarovný chloupek. Jdeme na to! To jsme slyšeli několikrát. Ha, ten starý blázen, myslen! Už dlouho mi leží v žaludku, ve všech kost... Asi jsem to zahrál špatně, jak to říkal myslen. Černé oči, jděte spát. Jojo. Mláskoml si, teď si pěkně zřímni. Si teď hezky zdřímni, mlaskomlsi, a my si od tebe vezmeme jeden tvůj chlup. Takový malý chloupek a může prý zachránit celý čarovný les. Ten starý blázen, myslen, už dlouho mi leží v žaludku, ve všech kostech.
Myslené, nesu dobrou zprávu. Už jsme získali klíček od jiskřenky. Ach, jsem nevýslovně potěšen, že jde vše podle plánu. Nyní, když máte vše potřebné pro očarování jiskřenky, mohu tě, Pepíku, zvětšit zpět do tvé původní velikosti. Zavři oči. Omega šlus, Pepík plus. Pepíku, tady máš klíček? To asi ne. Konečně, povedlo se. Teď bude potřeba očarovat jiskřenku. Musíme na ní dávat pozor. Potřebujeme ji očarovat pomocí... Tady ji máš. Žabí slib. Povedlo se. Nesmím to tu zapomenout. Dokázala jsem to! Jiskřenka už je očarovaná. Pepíku, podařilo se mi ji očarovat. A je to. Teď už jen vrátit ten klíček. Snad si nevšimnul, že jsme si ho půjčili. Poraďte prosím, co máme teď udělat s tím klíčkem? Ten klíček musíte teď rychle vrátit tam, kde jste jej předtím vzali. Kdyby se totiž dozvěděl, že jsme jiskřenku očarovali, prohlédl by náš plán a byl by s námi amen. Děkuju. Ještě... Na, Ančo, tady má... Klíček je zpátky na svém místě. Rychle pryč! A je to. Děkuji vám oběma na sto. Náš plán se chýlí ke konci. Teď už zbývá jen přivolat Temnora pomocí gongu, který je zde v žáři. Pepíku, pořádně do něj udeř. Snad naši lest neprohlédne. A pak děj se vůle boží. Tak, a teď to musí být. Jestli ne, je s náma amen. Bouchnul si do gongu, takže mi chceš dobrovolně předat jiskřenku. Proto taky už můžeš mluvit, no tak, myslené. Řekni nám něco pěknýho. Jiskřence může vládnout jen ten, kdo vytrvá tváří v tvář všemu nebezpečenství, komuž nechybí odhodlání a je nadán nevýslovnou důmyslností. Proto teď předávám jiskřenku tobě, Temnore. Nechť učiní osudu zadosti.
jiskřenko planoucí jasně jak luna, vykonej vůli, jež roztřese zem. Dříve než dozní ta osudu struna, buď pánem tvým ten, kdo je připraven. Konečně ses umoudřil a chápeš, že nastal okamžik pravdy. Nadešel čas předat moc nad čarovným lesem tomu pravýmu vládci. Ty, myslené. A teď konc, ať se stane, co má se stát. Jiskřenka opět našla své místo a dobré úmysly opět zvítězily nad zlem a chamtivostí. Pepíku, to jsem tak ráda, že to takhle dopadlo a Vánoce můžou konečně začít. No jo, ale co Hafík? Vždyť on je přece pořád zmrzlý tam venku. Hafíku? Hafíku! No, tak tady bych to ukončil, takže u další Dčkojry zatím čus, samiš.